Fakulta pedagogická, která je vůbec nejstarší fakultou Západu České univerzity v Plzni, v letošním roce realizovala již tradiční dotazníkové šetření mezi svými absolventy. Výsledky těchto dotazníků nyní vyvrací často opakované mýty o pedagogických fakultách. Dlouhodobě tahle šetření realizujeme díky podpoře ministerstva, které dává pedagogickým fakultám tzv. fond P nebo fond F. Ale v letošním roce jsme se zapojili do projektu na učitelích záleží, který vlastně vypisuje, vypisuje ministerstvo školství. I díky úspěšným projektům s podporou ministerstva školství promují na Pedagogické fakultě v Plzni přibližně dvě stovky studentů ročně. Za uplynulé tři roky navíc ve školství se trvalo přes 85% jejich absolventů. I když uchazeči dávají přihlášek, přihlášek několik, třeba ale to dávají v podstatě stabilně už řadu let, tak zjišťujeme, že se nám počet uchazečů kteří chtějí studovat na naší fakultě, zvyšuje. U některých oborů je ten rozdíl počtu, které, kteří se hlásí a které můžeme přijmout dokonce jako násobný. Já jsem tíhla k učitelství upřímně už od dětství, vzhledem k tomu, že maminka i babička jsou učitelky, takže pro mě to byla taková větší motivace. K mě osobně zaujala fakulta pedagogická právě tím, že to je dynamická fakulta, která žije, pořádá spoustu různých akcí, programů, na Mátkovi třeba právě EduDen, a nebo třeba Dětská univerzita, kde už i právě studenti mají možnost zapojit se do toho vzdělávacího procesu. Získávání praxe v průběhu studií je takřka neodmyslitelnou součástí vzdělávání pedagogů. Fakulta proto v této věci vychází studentům stříc v maximální možné míře. Je to tak, že student by měl podle pohledu děkana fakulty především studovat a e, účastnit se praxí, které pro studenty realizujeme, organizujeme, Samozřejmě ty praxe se snažíme neustále zlepšovat, aby byly průběžné a tak dále. Ale v podstatě tak nějak s ohledem na stav, jaký je ve školství a jak studenti vlastně tu problematiku vnímají, tak realita je taková, že přes 70% studentů už na nějaké škole učí. Za mě to určitě velká výhoda, když někdo má možnost dostat se k, přímo k praxi, k učitelství, ať už na druhém nebo třetím stupni, protože nás to lépe připraví. Možní uchazeči mohou do budovy pedagogické fakulty v Plzni zavítat již 22. listopadu. Zástupci fakulty totiž ve spolupráci se současnými studenty připravují tzv. EduGen. V rámci něhož se zájemcům společně představí. Z Plzně pro televizi ZAK, Josef Krebs.